Tak my jsme z Ústecké obchodní akademie z týmu Money Keepers. V základní části jsme se umístili na prvním místě hlavně díky bonusovým úkolům, kterým jsme se věnovali ve volném čase. A dali jsme si na nich docela záležet. Jinak já jsem Filip, tohle je Adam, Kristýna a Vojta. Víťa, to je jedno. Jinak všichni chodíme do čtvrťáku, akorát Víťa teda je z druháku, no. Nejmladší článek našeho týmu. Tak na soutěži se mi líbila ta burza, líbilo se mi, jak to bylo uspořádané, bylo takový hodně rychlý. A líbily se mi i některé ty bonusové úkoly, myslím si, že třeba to, jak jsme hráli ty stolní hry a tvořili ty prezentace, tak to byla taky docela zábava.